Podle předsezonních prognóz bookmakerů favorit extraligy Sparta zatím stále tápe. Dnes prohrávala od 20. minuty zásluhou juniora Kazatele. Na další úder z hole Kali odpověděli domácí až ve 44. minutě šťastným padáčkem posunutým do sítě Petrem Tonem. Posledních 10 minut se z goly roztrhl pytel. Pražany hodně srazilo do kolen dvojnásobné oslabení, za které poděkoval Libor Procházka. V 57. minutě ale překvapila Orsta Štrbova teč a Sparta žila i poté, co se po druhé v utkání prosadil o 46 sekund později Kala. Netík ovšem porážku neodvrátil, Sparta Kladno 3-4.